Ahoj všichni, dnes odhalujeme účinné tajemství proti stárnutí, které může změnit váš život. Tyto neobyčejné potraviny a tipy pro dlouhověkost představují převratné objevy, jež vám mohou pomoci zůstat mladí v jakémkoliv věku. Od málo známých superpotravin, skrytých ve vaší kuchyni až po jednoduché každodenní návyky, které mohou zvrátit stárnutí, to vše bude podrobně popsáno. Poslední tip je naprosto ohromující a jistě si ho budete chtít zapamatovat. V poslední době je stále častěji zařazován do jídelníčku kokos, a to i v kulturách, kde byl tradičně součástí každého jídla. Využívá se přitom přístup, který čerpá poznatky z historie, vědy a zdravého rozumu. Kokosový olej je ceněný pro své potenciální vlastnosti proti stárnutí a zdravotní přínosy v boji proti různým onemocněním. Je bohatý na mastné kyseliny se středně dlouhým řetězcem, například kyselinu laurovou, které se snadno vstřebávají a využívají v těle. Tyto mastné kyseliny mají antimikrobiální vlastnosti, jež mohou podporovat imunitní funkci a potenciálně bojovat proti infekcím, které mohou urychlovat stárnutí. Kromě toho kokosový olej obsahuje antioxidanty, jako je vitamin E, který pomáhá neutralizovat volné radikály a snižuje oxidační stres na buňky. Tento oxidační stres je spojen se stárnutím a nemocemi souvisejícími s věkem, jako jsou kardiovaskulární problémy a neurodegenerativní stavy. V oblasti zdraví pokožky se kokosový olej často používá lokálně díky svým hydratačním a protizánětlivým vlastnostem. Při požití mohou jeho protizánětlivé účinky pomoci snížit zánět v celém těle, který je spojován se stárnutím a chronickými onemocněními, jako je artritida. Mastné kyseliny se středně dlouhým řetězcem v kokosovém oleji mohou také podporovat zdraví mozku, neboť poskytují rychlý zdroj energie pro mozek a mohou potenciálně zlepšit kognitivní funkce, které s věkem mají tendenci klesat. Ačkoliv kokosový olej slibuje podporu celkového zdraví a potenciální zmírnění účinků stárnutí, je důležité konzumovat ho s mírou, protože je kaloricky bohatý. Zařazení do vyvážené stravy spolu s dalšími zdravými tuky a na živiny bohatými potravinami může maximalizovat jeho přínosy pro dlouhověkost a prevenci nemocí. Dále se zaměříme na ricinový olej, který proniká velmi hluboko, hlouběji než jakýkoliv jiný olej, což umožňuje jeho účinné vnější použití. Kdekoliv ricinový olej pronikne, rozrušuje hrudky, boule, zduření, srůsty a dokonce i kostní ostruhy či nádory. Existují případy, kdy rozrušoval hrudky v prsou, které mohly být cysty nebo dokonce rakovina prsu. Aplikace ricinového oleje pomocí obkladu, tedy spíše kompresy, je jednoduchá. Na starou utěrku nebo podobnou látku se nanese ricinový olej. Ricinový olej je velmi hustý a jeho vsáknutí trvá chvíli. Doporučuje se nanést ho asi na prostřední třetinu celé plochy a nechat ho přibližně 30 minut v klidu, aby se vsákl. Tento olej je obzvláště vhodný k aplikaci na břicho. Pokud se ricinový olej aplikuje na břicho, léčí jakékoliv problémy v této oblasti. Například může proniknout a rozrušit myomy v děloze nebo cysty na vaječnících. Dále proniká a změkčuje tlusté střevo, pokud má člověk zácpu, a může léčit tlusté střevo v případě silného průjmu. Ricinový olej je proslulý svými potenciálními účinky proti stárnutí a terapeutickými přínosy proti různým nemocem. Je bohatý na mastné kyseliny, zejména kyselinu ricinolovou, a vykazuje antioxidační účinky, které bojují proti volným radikálům, jež poškozují buněčné struktury a urychlují stárnutí. Neutralizací těchto volných radikálů pomáhá ricinový olej zachovat elasticitu pokožky a redukovat výskyt vrásek, což přispívá k mladistvějšímu vzhledu. Kromě toho mohou protizánětlivé vlastnosti oleje zmírnit záněty, které jsou často spojovány s nemocemi souvisejícími s věkem, jako je artritida a kardiovaskulární onemocnění. Pravidelná konzumace nebo lokální aplikace ricinového oleje tak může pomoci zmírnit příznaky a podpořit celkové zdraví. Ricinový olej také obsahuje antimikrobiální vlastnosti, které mohou pomoci v boji proti infekcím a podpořit zdraví trávení potenciálním vyrovnáváním střevní flóry. Jeho tradiční použití jako projímadla zdůrazňuje jeho roli při udržování gastrointestinální regularity, čímž podporuje detoxikační procesy klíčové pro celkovou pohodu. Další důležitou bylinou je zázvor, který je dobře známý jako bylina proti nevolnosti a často se uvádí pro své potenciální účinky proti stárnutí díky svým různým vlastnostem podporujícím zdraví. Studie naznačují, že zázvor je bohatý na antioxidanty, které mohou pomoci bojovat proti oxidačnímu stresu. Oxidační stres nastává, když se v těle hromadí škodlivé volné radikály, které poškozují buňky a potenciálně urychlují proces stárnutí.
Neutralizací těchto volných radikálů by zázvor mohl pomoci chránit a opravovat buňky, což by potenciálně snižovalo známky stárnutí, jako jsou vrásky a jemné linky. Zázvor lze použít na jakoukoliv bolest kloubů a proto je často doporučován pro kloubní potíže. Aplikuje se všude tam, kde je zánět v kloubu, například na bolavé zápěstí. V případě artritidy a související bolesti lze z zázvoru vytvořit obklad, který zjevně vytahuje zánět z kloubu. Výzkumy naznačují, že zázvor má protizánětlivé vlastnosti. Chronický zánět je spojen s různými nemocemi souvisejícími s věkem, včetně srdečních chorob, Alzheimerovy choroby a artritidy. Sloučeniny jako gingerol a shogaol v zázvoru mohou snižovat zánět, což by mohlo podpořit celkové zdraví a dlouhověkost. Dále je zázvor známý pro podporu zdravého trávení, což je klíčové pro vstřebávání živin a celkovou pohodu. Zlepšené trávení zajišťuje, že se základní vitamíny a minerály účinně využívají v těle, podporují zdravou pokožku, vlasy a nehty. Zázvor může také zlepšit cirkulaci krve, což může zlepšit tón a elasticitu pokožky. Lepší průtok krve znamená, že se do kožních buněk dostává více kyslíku a živin, což potenciálně udržuje pokožku mladistvou a zářivou. Další silnou bylinou je kajenský pepř, který efektivně rozproudí krev. Lze ho použít jak vnitřně, tak zevně. Kajenský pepř je často zmiňován pro své potenciální účinky proti stárnutí díky bohatému složení prospěšných látek. Kapsaicin, aktivní složka kajenského pepře, hraje klíčovou roli v jeho vlastnostech podporujících zdraví. Studie naznačují, že kapsaicin má silné antioxidační vlastnosti. Antioxidanty pomáhají neutralizovat volné radikály, což jsou nestabilní molekuly, které mohou způsobovat poškození buněk a urychlovat stárnutí. Snížením oxidačního stresu může kajenský pepř pomoci chránit pokožku a další tkáně před předčasným stárnutím. Kajenský pepř má také protizánětlivé účinky. Chronický zánět je spojen s mnoha nemocemi souvisejícími s věkem, jako je artritída, srdeční choroby a kognitivní úpadek. Potenciálním snížením zánětu by kajenský pepř mohl přispět k lepšímu celkovému zdraví a dlouhověkosti. Nejjednodušší způsob, jak užívat kajenský pepř vnitřně, je začít s přibližně čtvrtinou čajové lžičky, rozmíchat ji v šálku vody a vypít. Počáteční brnění obvykle rychle odeznívá. Většina lidí může postupně zvýšit dávku na polovinu čajové lžičky. Kajenský pepř ředí krev a je známo, že někteří lidé se rozhodli přestat s léky na ředění krve a místo toho používají kajenský pepř, přičemž pozorovali pozitivní výsledky v udržování krve v optimálním stavu bez vedlejších účinků. Kajenský pepř nejen ředí krev, ale také posiluje stěny tepen a má schopnost obnovovat srdeční sval. Kajenský pepř je také známý pro zlepšení cirkulace krve. Zlepšený průtok krve může zvýšit dodávku kyslíku a základních živin do pokožky a dalších orgánů, což podporuje zdravější a mladistvější vzhled pokožky. Tato zvýšená cirkulace může také pomoci při odstraňování toxinů, což dále podporuje zdraví pokožky. Kajenský pepř může pomoci s regulací hmotnosti tím, že zvyšuje metabolismus. Udržování zdravé hmotnosti je důležité pro snížení rizika nemocí souvisejících s věkem a podporu celkového blaha. Zařazení kajenského pepře do stravy, ať už v jídle nebo jako doplněk, může nabídnout různé benefity, které podporují zdravé stárnutí. A na závěr se zaměřme na důležitost pohybu, neboť svaly neznají věk. To znamená, že bez ohledu na to, zda je vám 9 nebo 90 let, můžete mít silné, fit a zdravé tělo. Doporučuje se vyhledat si na internetu inspiraci v podobě stoletých atletů, abyste si uvědomili, jakého výkonu lze dosáhnout v pokročilém věku. Existují příklady, kdy i v 80 letech mohou lidé mít silné a fit tělo, jako v případě jedné 80leté ženy s viditelnými břišními svaly, zatímco jiná, její vrstevnice, mohla být obézní a potřebovala oporu. Mnoho lidí uvádí nedostatek času jako důvod pro necvičení. Avšak existuje forma cvičení, která trvá pouhých 15 minut denně. Příklad ukazuje, že ani celodenní zaneprázdnění nemusí být dostačující náhradou pravidelného cvičení. Klíčem je každodenní pohyb. Výzkumy vlivu cvičení na buněčné úrovni ukazují, že ranní cvičení otevírá síť kapilár. Jejíž délka odpovídá vzdálenosti kolem planety Země. Tyto kapiláry se nacházejí v končetinách, konečcích prstů, mozku a očích, což zvyšuje zrak, sluch a každou jednotlivou tělesnou funkci. Bible uvádí, že život těla je v krvi a cvičení krev rozproudí. Vysoce intenzivní intervalový trénink způsobuje uvolnění lidského růstového hormonu, který zvyšuje schopnost těla využívat bílkoviny. Lidský růstový hormon také zvyšuje cirkulaci krve do pokožky. Účinek toho je zpomalení stárnutí.
Z tohoto důvodu si filmové hvězdy platí vysoké částky za tento hormon, protože jejich profese závisí na jejich dobrém vzhledu. Denní 15-minutový vysoce intenzivní intervalový trénink způsobí uvolnění lidského růstového hormonu, který zůstane aktivní 24 hodin. Doporučuje se cvičit denně, aby se zajistilo pravidelné uvolňování lidského růstového hormonu. Pro hydrataci pokožky se doporučuje spíše investovat do kvalitních ořechů, semínek, avokáda a olivových olejů, spolu s každodenním cvičením. Bez ohledu na počasí, ať už je silný vítr nebo sněží, je možné využít alternativy jako rebounder, kliky a protahování. Protahování je skvělé pro udržení flexibility a zmírnění bolesti zad. Každodenní pohyb těla přináší celodenní benefity. Příklad jednoho páru, kterému bylo 79 a 82 let a přesto plavali 2 kilometry v moři každé ráno, ukazuje, že vypadali mladistvě s minimem vrásek. Po zahájení programu přestali s léky na snižování cholesterolu, léky na ředění krve díky zvýšenému příjmu vody a dokonce i s léky na krevní tlak a cukrovku, protože se jim zlepšily hodnoty. Druhý týden se jejich vitality výrazně zvýšila.